Takže čau lidi, moje jméno je Stixík a budu natáčet videa z Minecraftu, ale také z ostatních her, ale myslím si, že to bude převážně Minecraft, jelikož je to taková jakoby jednodušší hra a není to tak složitý a kouká se na to jakoby asi víc lidí. Takže budu natáčet hlavně Minecraft. Čím natáčím, je to Fraps. Budu, doteďka jsem teda jakoby si zkoušel třeba ve Vegas Pro, ale asi to vidím, že budu ve Windows Live Movie Maker, že se mi to zdá jakoby lepší a není tam potřeba, jako je to jednodušší. No a rozhodně si pořídím Audacity, nemám to teďkon, ale rozhodně to budu mít, je to lepší. Proč mám Minecraft 1.4.5, je jednoduchý důvod, protože jsem hrál multiplayer a tam ještě nebyla 1.4.6, takže to potom budu mít taky 1.4.6. S jakýma modama hraju, takže mody jsou Race Minimap a Optifine, takže pokud, jakoby, doufám, že s tím nebudete mít problém, Race Minimap, kvůli tomu, kdybych se ztratil nebo něco takového, no a Optifine je lepší pro přehazování věcí a takhle, vyhovuje mi to víc. Jsem na to zvyklý z Technic Packu. Technic Pack, která bude taky jedna věcí, co bych chtěl natáčet. Texture Pack hraju na default, žádný jiný, pokud byste měli nějaký hodně dobrý texture pack, zkuste napsat do popisku videa. Kontakt, takže kontaktovat, budete mít kontakt na YouTube, takže to bude buď pomocí e-mailu, nebo pomocí Facebooku, určitě založím Facebookovou stránku nebo web, takže to budete mít na YouTube. No a to je asi teda všechno. A chtěl jsem vás poprosit, kdyby někdo chtěl udělat intro a outro, stačí intro, tak rozhodně nebudu proti, stačí mi napsat a můžeme se domluvit. Takže já se s vámi loučím pro tento díl a mějte se a čus.